Já vás všechny zdravím. Možná se teď ptáte, proč když s vámi mluvím, proč mám roušku. Jo, vy jste daleko, že jo, vidíme se distančně, já jsem doma, jsem tady sám. A navíc já mám covid za sebou, já jsem ho prodělal a nebylo to úplně lehký, to znamená, já mám protilátky. Ten důvod je v tom, že ne všichni lidi mají takový štěstí, že by roušku nepotřebovali. A jednou takovou skupinou, která roušky potřebuje, jsou děti, které mají nějaké závažné onemocnění, třeba, já nevím, nějaké nádorové onemocnění, díky tomu mají sníženou imunitu, protože dostávají léky na imuno, jak se to říká, imunosupresy. Takže těm by se rouška hodila, ale nejen tak obyčejná. Tadleta, konkrétně tadleta, ona vypadá úplně obyčejně, kromě toho, že na ní nápis Život dětem, ale ten materiál je jiný, to je nanovlákno. A nanovlákno dokáže daleko lépe ochránit než běžná rouška. A těmhle těm dětem by se takové roušky moc hodily. Takových dětí je v České republice v současné době asi 2000. No, jak to udělat, aby na tyhle ty roušky byly peníze? Jeden člověk to nezvládne, ale kdybychom se tak nějak jako dali dohromady a každý dal pár korun, tak si myslím, že ty peníze by se určitě vybrali. Jak je poslat? No, o tom já vám už asi tolik neřeknu, spíš se koukněte na webové stránky Život dětem a tam se určitě všechno dovíte. Já si myslím, že takhle před Vánocema to má každý jako hluboko do kapsy, ale pár korun na to, abychom nějakým způsobem pomohli té generaci dětí, která se jednou bude starat o nás, já si myslím, že pár korun tam najde každý. A za každou takovou korunku moc děkuju.